Tak blížším zkoumáním jsem si všimnul, nebo jsem zjistil, že akvadukt má dva rozměry oblouku. To znamená tenhle, kdy, bych to řekl, tenhle terén, to jsou ty vrchní, to je ten R172,5, ale všiml jsem si, že tenhle základ, základní oblouk, je úplně jiný. Takže jsem si u tohohle základu musel udělat šablonu, tak, aby mohl podle toho dělat, protože tohle to je úplně jiný. Tady to je úplně jiný úhel. Dívejte, nebo rádius. Jiný rádius. Takže jsem si udělal šablonu. Téměř pik přesně tak velkou, jak je klenák. A protože jsem si už upravil poškozený kameny do takhle krásných tvarů, využil jsem toho místa, nebo toho, využil jsem zdravých částí kamene, tady třeba bylo víc, přitom je to jeden velký kámen, tak jsem si nadělal na každý klenák rysku na té šabloně. No. Tak, pěkně. No a teďka půjdu vyrobit kameny. Tak, aby jsme je sem mohli položit a začít dělat klembu. Picture perfect, you're my man. Painted, ooh.
'cause your love's underrated. Deep in my heart, I know you're irreplaceable. Together, unstoppable. And I feel your frequency, feel your love around me. I'm drowning in my mind, don't wanna let you down. We're running round in circles. Feel you when there's no one around. Your beauty's so amazing. I will always hold you down. Your heart will be kept safe and sound. But I don't wanna love you when I'm fading. You're a picture perfect, you're on my mind. Bez nějakého měření. Thank you.